Krásný den, milí diváci. Vítejte u dalšího dílu Českolipského magazínu, ve kterém jsme si pro vás připravili tři témata. Začneme výstavbou nového pavilonu na základní škole Jižní, kterou město postupně opravuje. Druhým tématem bude nedávné odvolání ředitelů dvou příspěvkových organizací a do třetice vám představíme první ročník soutěže o Českolipský výrobek roku. Základní školu speciální v Jižní ulici tvoří celkem 6 pavilonů. Ty prochází postupnými opravami už od roku 2007. Základní škola speciální Jižní je vlastně snad jedinou školou v Libereckém kraji, kde se provádí vzdělávání autistických dětí a i s jiným postižením. A my jsme přistoupili teď k tomu, abychom zrekonstruovali i ostatní pavilony. V letošním roce město opraví jeden pavilon, který už nevyhovuje každodenním potřebám žáků. Město ho proto zdemoluje a postaví nový. V letošním roce je na řadě pavilon F, který musíme zdemolovat a udělat novostavbu. To nás přijde v celkové částce na 20,4 milionů korun, ale chtěli bychom čerpat dotaci asi ve výši 8,5 milionů korun. Veřejnou zakázku na rekonstrukci pavilonu pak schválila rada v polovině února. Teď budeme soutěžit dodavatele. Tu úpravu té stavby bychom chtěli směřovat na letní prázdniny, kdy vlastně škola bude de facto bez dětí. Nový pavilon by pak měl být hotový v příštím roce a žákům i učitelům přinese kromě dvou tříd i řadu jiných výhod. By měly vzniknout dvě nové třídy, měla by vzniknout také přípravna a výdejna o kapacitě 140 jídel a samozřejmě i s tím by měla být spojená, když to řeknu, prostor pro jídelnu, která by měla v kapacitu 44 míst. V příštím roce by chtěla Česká Lípa zrekonstruovat také další pavilon. Teď v něm sídlí mateřinka, kterou bude město muset přestěhovat do prostor základní školy. A ze základní školy v Jižní ulici se přesuneme na radnici. Ta před dvěma týdny schválila odvolání ředitelů příspěvkových organizací Sport a kultura. O odvolání ředitelů příspěvkových organizací Sport a kultura uvažovala Česká Lípa už v době voleb. Rozhodnutí ale padlo teprve před dvěma týdny. My vlastně jenom plníme slib, který jsme dali voličům a stávající ředitelé pochopitelně se mohou do výběrových řízení přihlásit a předpokládáme, že tak učiní. Ředitel příspěvkové organizace Kultura Petr Novák je ve své funkci 10 let, ředitel sportu Pavel Císař pak necelých 5. Vedení České Lípy s nimi bude spolupracovat do 30. dubna. Od 1. května svou pozici buď obhájí, anebo je vystřídají noví ředitelé. Je to spíš taková preventivní věc, abychom dali motivaci těm současným ředitelům, kteří se mohou přihlásit, aby mohli přijít případně s novými nápady, obhájit svoji práci, anebo může přijít i někdo nový. Důvod je ten, že chceme těmto organizacím dát nový impuls k dalšímu rozvoji. Příspěvková organizace Kultura má na starosti například chod kulturního domu Krystal a také Jiráskova divadla. Spolupracuje i na významných akcích, jako jsou například městské slavnosti. Příspěvková organizace Sport toho má pak na starosti ještě víc. Příspěvková organizace má několik budov na starosti, takže ono zorganizovat veškerou tu činnost. Teď od 1.1. spadla příspěvkové organizaci do správy i tenisová hala, takže vlastně všechno to skoordinovat není tak jednoduché. Výběrové řízení na ředitele příspěvkových organizací už probíhá a jeho podmínky najdou zájemci na webových stránkách města. Noví uchazeči musí splnit několik požadavků, jako je odpovídající vysokoškolské vzdělání, praxe v oboru a znalost příslušné legislativy. Měli by si také připravit plán řízení a budoucího rozvoje organizací. Druhé téma je za námi. Třetím a posledním je soutěž o Českolipský výrobek roku, kterou město letos vyhlašuje poprvé. Česká Lípa se dlouhodobě snaží podpořit místní malé firmy. Jejich produkty by chtěla dostat do povědomí nejen obyvatel, ale i turistů. Českolipský výrobek roku je první ročník soutěže především pro drobné podnikatele, který pořádáme ve spolupráci zejména s naším regionálním turistickým informačním centrem. Je to tedy první ročník, rozjíždíme to, uvidíme, jaké budou výsledky. Soutěž je vyhlášená na území obcí s rozšířenou působností města Česká Lípa.
Zúčastní se jí tedy například i Mimoň, Ralsko, Doksy, Duba, Zákupy nebo Stráž pod Ralskem a ještě další menší obce. Mohou se přihlásit všichni, kteří mají živnostenské oprávnění a přihlášky vypuknou úderem aprílu od 1. dubna a řemeslníci, drobní podnikatelé je najdou na webu města, tam si je můžou stahnout, jednoduše vyplnit a přihlásit se. Jednotliví podnikatelé pak budou soutěžit v několika kategoriích. První jsou potraviny, druhou kategorií jsou řemesla a umělecké výrobky, třetí kategorií je oděvní a textilní tvorba a čtvrtá je ta úplně nejotevřenější, to jsou ostatní výrobky. Pro každý výrobek je potřeba vyplnit jednu přihlášku a těch výrobků může jeden daný řemeslník přihlásit nespočet. Vítězové pak budou moci užívat titul Českolipský výrobek roku a speciální logo soutěže si mohou umístit na svoje výrobky. Kromě toho je budou moci nabízet na různých městských akcích. A tím jsme všechna témata Českolipského magazínu vyčerpali. Já se s vámi loučím a u dalšího dílu se na vás budu opět těšit za 14 dní. Na viděnou.